Sponzory tohoto pořadu jsou CNTV, časopis Městská doprava a reklamní společnost Fanmax Service SRO. Bezesporu jedna z hlavních dominant Prahy, nejvyšší věž metropole, krásná vyhlídka, prvotřídní gastronomie. Toto vše si představíme pod názvem Žižkovská věž. Na druhou stranu věž, kvůli které byly nadobro zničené cenné hroby bývalého židovského hřbitova bez jakéhokoliv dokumentování. Celá Praha jako na dlani, nejen na tento zážitek láká pražská Žižkovská věž. Ta se nachází na pražském Žižkově a měří 216 metrů. V 70 metrech nad zemí se nachází luxusní One Room Hotel, nad ním ve třetím patře se nachází restaurace Oblaka s barem a ve čtvrtém patře se nachází vyhlídka. V roce 2000 bylo na pilíře umístěno dílo Davida Černého zvané Miminka. V počtu 10 miminek znázorňující batolata lezoucí nahoru a dolů. Protože se setkalo s pozitivním ohlasem, bylo v roce 2001 rozhodnuto, že Miminka budou nainstalována natrvalo. Dne 2. října 2017 byla Mimina z vysílače sundána kvůli údržbě a obnově. Ta měla trvat do jara 2018, avšak při renovaci se ukázalo, že jsou neopravitelná. Proto byla vyrobena Miminka zcela nová. Na věž byla pak osazena koncem března roku 2019. Byla jste někdy na televizní Žižkovské věži? Ne, nebyla, ale moc se mi líbí. Byla, několikrát, je to moc hezké tam. A víte, kolik měří? Ježišmarja, to jste mě zaskočil. 230 metrů? 200 metrů, okolo, něco. Byl jste někdy na televizní Žižkovské věži? Byli jsme tam tady s Kačenkou, protože to dostala za vysvědčení. A víte, kolik měří? Ani přibližně, ale je hodně vysoká. To je z dnešního 17. dílu Zpráv na cestách vše. Já se budu těšit u toho 18. Teď se ale ještě pojďme podívat na hodnocení, jak jsme Žižkovskou věž hodnotili. Já se budu těšit zase někdy příště. Na viděnou.